Takže 600 lidí natáčené tady postu 5 za to, že mě rozbil vrtulník, umil mi vrtulí a je to teďka v opravě, no. A teďka mám na něj takovou parádičku a je práží hodně slunce, takže a právě a já ho uspím, který bude třeba hrát nebo hrát tam na jeho jednotu. A právě já mu to tak vidím, aby to uspal rychle, než se vrátí. Já to tady, já jsem tam schoval za tu židlu. A co tady dělá ten mobil? No to čel jsem tady spání hezky. Ty jsem rada, já doufám, že jsem spínkala dobře. Ne!